Strana 41, cvičení 3C. Přečteme si zadání. Narýsujte přímku O a vyznačte bod T. Bod T leží na přímce O. Pomocí kružítka se strojte přímku S, která prochází bodem T tak, aby platilo. Přímka S je kolma s přímkou O. Náčrtek nám vyzradí víc. Přímka O bod T na ní leží. A nyní přímku S tak, aby byla kolma s tou přímkou O. A pozor, pomocí kružítka. Žádný trojuhelník s ryskou. No, tak jdem na to. Posuneme, ať máme víc místa. Začneme tou přímkou O. No. A na ní boté, kde máme vstyčit pomocí kružítka, pomocí kružítka kolmici. No. Hele, co kdybych uvažoval tak, že ten bod T je střed nějaké úsečky a tam potom budu to půlit a dělat kolmici. To už bych potom uměl. Čili jestli je tohle to střed, tak já Vlastně kružítkem potřebují dva body, které jsou stejně vzdálené. No a to se mně podaří, pokud zapíchnu přesně do bodu, roztáhnu kružítko, tady jeden bod a tady druhý bod. Tak a teď mám body A, B a jako kdybych teďka hledá střed. Takže roztáhnu kružítko, protože nesmí mi ten poloměr těch dvou kružnic, stejný jako střed, trošku větší. Tak, výborně. Kružnice A se středem A a poloměrem větším než AT. Nehnu s kružítkem, zapíchnu do bodu B. Kružnice B mě vznikne se středem B. Tak. A poloměrem totožným jako ta předchozí. Tak a tady jsou dva průsečíky. Průsečík K, průsečík L. No a teď to přijde. Pokud já propojím ty průsečíky K a L. No. Malinko ještě takhle hneme. Vidíte to? Beru si tušku. No to je nádhera. Tak jsem narýsoval přímku S, která přesně prochází bodem T. A pozor, já si vezmu kružítko. Vlastně trojuhelník s ryskou. Já jsem tak šťastný, že už ani nevím, co si beru. Jak se mně dařilo tohle rýsování. No, tak, a vidíte, opravdu je to pravý úhel. Čili, co se mně povedlo? Zapíšu si to. Zápis. Přímka D, ne S, S je kolma s přímkou O a bod T na té přímce S leží. Tak tohle bylo hodně náročné, Hlavně přijít na to, že ten T bod T je jakoby střed nějaké úsečky A, B a pomocí kružítka si udělat stejně vzdálené body. Když na to přijdete, tak máte všechno vyřešeno. No a potom jenom vám přeji přesné, opravdu přesné rýsování.